no, konečně, no. Když po první setině to nevypadalo moc růžově, no, na ty goly jsme vlastně nahráli jednou já, jednou Méďa, vlastně to jsou chyby, které se vlastně v naší přesilce nemůžeme dopustit, ale líbilo se mi, že tým to nepoložilo a po druhé setině jsme byli aktivnější tým a až do konce jsme víceméně drželi taktovku, si myslím. No. Jenom nám Marian řekl, ať nevěšíme hlavy, že máme ještě 40 minut před náma, což se potvrdilo, že jo, ať bojujeme, ať nahazujeme, pokud jdeme za nima, nějaký šance si vytvoříme, což se nakonec potvrdilo, stalo se a jsme rádi za tři body doma. Určitě jsme rádi, že jsme dokázali tomu trenérovi taky pomoct a doufám, že tady vydrží.